Takže čau lidi, tady Gameový studio CZ, vítám vás u dalšího videa, jsem tady zase společně se Sperkem. Nazdar. A před statovou minutou jsme natáčeli hororovou mapu, mělo to jenom 19 minut, no, máme asi nějaký, no, my jsme to jenom takhle něco prozkoumali a potom jsme jenom běželi. Jo, no my jsme neprozkoumali asi půlku, protože my jsme si mysleli, že když je hororová mapa, tak máme utéct ven, takže jsme utekli. A na konci jsme byli v tatové místnosti a to byl konec fakt, že jo. To bylo vezení, no. Takže teď natáčíme další mapu, protože nás to bavilo. A takhle čekajte od nás hodně videí z takovýchhle map. No jo. Možná budou i nějaký hororový, když nějaký najde zase Sperk, že jo? No jasné. Ale tato mapa se potom volá The House of Silence. Takže asi typuješ dom ticha. Takže věci jsme si už tak... Hej, ty dolné věci byly moje, ty díly. Takže aj ty horné jsou tvoje potom. Takže my si tu zobereme tyto věci a takže my jsme, no. Počkej, tady. Takže počkej, toto čítat nemusím. Toto tež nemusíme čítat. Jo, pravidla. Brightness, no máme mít brightness na moody, ale to potom nic neuvidíte, takže to si nedáme. Nemáme ničit bloky, nemáme pokládat klíče a... Jo, jasné. A no moc cheats, OK. Tak to má odločit, tak pod... Tady jsem to už přečetl, takže můžeme. Jo, jasný, no. Tam to blík. Počkaj, sekerku do ruky. Já nemám nic. Já jo. Ale blikají tady světla, takže je to něco jak amnes... Je to nějak... Počkaj. Podpevni do pravej. Počkaj, ne, toto je jednotka, tak... Toto je jednotka, tak pojďme rovno, tady je jednotka. Počkaj, hej, hoď na to nočné vidění, ten lektvar. Alebo to je napití, že? To je napití. Já nevím. No je. Tak se ho vypij. Tak já aspoň budu vědět. Ale tady je lektvar regenerace. Lektvar svístí. Počkej, tak já si zaberám nějaké. Jo, lektvar svišnosti, lektvar regenerace, lektvar síly. Jo, světlo. Počkej, zlaté kalhoty a... Hej, dám mi něco, ty vole. Já mám brnění, jsem našel. No tak a ty mi daj gatě zas, ne? Ty jsi mi čo dal ty gatě. Jo, jasné, já nich mám u sebe, dobré. Tak a máme kafetériaky, tak můžeme... Meč, takže... Počkaj, tady si to... Počkaj, proč furt vypínaš ty to, však to je světlo, boha. Jako my. Jo, je to tak. Jo. To potom je ten key. Takže... To jsem dostal na začátku. Tak jo, to je jak zombie apokalypse, normálně. Jo, normálně utekli experimenty, jasný. Zlaté brnění, růžová kapuce. Počkaj, ale ty si bereš lepší věci, jak to? Ty jsi mi nenechal skoro nic, kámo. Ale já jsem si už udělal všechno brnění, ty už máš taky, ne? Železné brnění? Hovno. Ne, to je železný, jakož maskovanou čepici. Tady máš zlaté kalhoty. Gon items. No to je to nám bude. Nechci, já mám tady ty. Facility, počkej, toto je mapa, to je... Komu? Já vidím černě. Co jsi vypil? Nic. No, mě to dalo noční vidění. Aha. Tak to Já nic nevidím. tak počkej, pod Zanikem, jdi Zanikem. Ale já vůbec nic nevím. Ty vole, tak já tě budem asi navácat, ne? Pod... Rovno. Furt rovno. To neflákaj se, furt rovno jdi. No, doleva, Jo, rovno. už vidím. No. To bylo asi nějaký... Počkej. Všechno se to vyryje na mě. Tak pod. Všechno odnesu já, ty vole. Získali jsme vlastně armory key a halfway 2 key. Takže počkej, halfway... Já všechno odnesu jenom já. Nedáme kafetéria. Kafetéria. No. No ty kráso.
Kafetériaky. Jo, jasné, kafetériaky nemáme, tak musíme jít sem přece. Toto halejky. Tady k tomu není texturpack, my jsme si, jak jsme jednou hráli mapu, tak tady ten texturpack se hodí úplně tak. Shit. Tak meč do ruky kamenný. Jo, tady je subject 5076 a 5076, se dá povedat. Počkej. Máme asi dát. Ne, včera nic nejde. Toto, počkej, čakali, ticho. Holding celý, a já mám armor key. Tady generator forward. Generator key. Living water, so, tady. Máme jít asi tady. Tak jasné. Tady je normálně. Tady je páčka, jo, čistá s ničím. Čistá s Tohle ničím. bude na dlouho. Čistá s ničím, takže no, to můžeme nechat takto. Tady je další dvera, čistá s ničím. Dvera. Jo, železný meč, baby. Já mám taky železný. Páka, jo, armory key, počkej. Armory key 1, armory key 2. Nic. Nic. Kapitán stejný kvart. Jo, kvartier, to je kapitán. Oh yeah! Oh Yeah. yeah. Většina brambora more. Kamo, koukaj. Generátor. To je tuším diamantová helma. Já mám diamantovou helmu. Wow, já jsem šel zombie. Hele tady. Čup. No, a je. Tak, počkej, já si vyháčem, co nepotřebujem. Jestli si to chceš, tak si to zaber. Jestli chceš, tak si to zaber. Komu? No. Jenom se objevil zombie. No, to je normální. Počkej, my to máme vlastně, já to mám na lehkej do řiti, sorry. Kurva. Už to se mi nestalo nikdy ještě, takže můžeme. Ty máš, Já jsem, my nemáme mít, ale mírově rovnou. ne, já už jsem si to dal na normálnu, neboj. Jsem se, No já si to tak musím nastavit. nemusíš, už to. Tak já mám enchantovaný meč, nice. Nic. Jo, knížka. To si ty smíme skládat. Nic, co tam máš? Generála hovno. Tady hovno generála. Hovno, tak pod. Kapitána. Ale já mám klíč armory key, takže nevím, kam ho dát. Všechny mapy, jakou hrem, když takovou popisku videa. On mi musí poslat link, protože on to stahuje. Tento musím dát. Adam Freeman. Adam Freeman. Adam. Jo, diamantový meč, bitch. Komu ty Hej, tady máš pod ke mně a tady si zaber to, co je v té čestce. Počkej, já ti to tam dám. Tak já mám diamantový. Richie, Robert. tady. Oh, hele. Juna Rifle, tam něco bude. Ivan. Tady je čestka. Počkej. Jack. Dice. Horse. Já nic nevidím. Já se omlouvám, že nic nevidíte, my taky nic nevidíme, takže. What the hell is that? Počkej. Frame. EOS activate. Tak, aktivoval jsem EOS. Nevím sice kam išel, ale... Oh, ono se všechno aktivuje. 4, 3, 2, 1, kurva. Co se stane? Jo, EOS activated, ok. EOS. Tak Outlast. Co je tady? Memory bank key nemám. My to nemůžeme podvanit, my musíme podle těch klíčů. Lab 3 cave in. Lab 4 looked from the inside. Vy se ptáte, proč Lab nedáváte těch klíčů všude? No protože my musíme podle těch pravidel, my musíme tam, jako od čeho je ten klíč, že jo? Vy si to My neč... to chceme hrát spravedlivě. Jo. Nechceme to mít až tak. Checkpoint. Máš ho aj ty už nastaven.
Op. No ne, já to nedám. Oh shit, man. No, to se vám. Nevadí, ostanú nám věci. Jo, ostanú nám věci. Tak. Musím se teleportovat, protože mě to nejde, já mám lag, když natáčím. No ještě ne, počkej. Shit. Je to trošku také těžší. Čekaj. Mám lag, Dojdi ti, já se tak... OK. Rychlo. teď mi někdo volá, ty vole. Takže... Počkej, já ho přidám. Ne! Počkej, hej, Ondro, my teď natáčíme, takže za chvíli. Ty jsi fakt blbec. No, ne, on mi jenom volal kámo, že se netýde. No jasné, ale tak. No kurva, já se spadnu. Šup, What the hell is that? majme volat. Kamo, hej, toto je, tuším, nenormálne skočiť. Počkaj, ale co tu máme robiť? What the fuck is that? Jasné, pochopil jsem. My nemáme skákat na to, my tu máme toto preskákat. Lol, no, logika. Tam nemáš být. Tady ty, koukej, tady ty. Potom to preskákat. S rozběhem, to je v pohodě. Jo, tam to je na Můžu konci. se teleportovat? Nehejtejte nás, ale jako vy chcete vidět, jak tady půl hodiny skáču s lagama. Ještě ne, lebo ty mi to zalaguješ sám. Ty vole. Hej, já mám jeden klíč. Jo, jaký? Generátor key. Ty máš a ty jsi ho sehnal. Já ho měl u sebe. Jak dlouho? Od tam ty česty. Ježíš Maria, nepovíš mi. Ty jsi fakt teda inteligent. Má ten kluč, který potřebujem a ne. A on mi ho nepoví, on nepoví, že ho má. On nepoví. Já teď všimnul. Ježíš Maria. Ne, ty, já se seru. Já tady nebudu hrát s lagama. Když to natáčím, tak mám lagy. Tak počkej tady. Okay, no. Já si dám lektvar svížnosti. Ty vole, tak to má asi po česky, ne? Tak se... Tak, Ty zasraný lagy, to se to nemáš frapsem. ale je. To je tu lávu. Jo, jsem na konci, teleportuj se. Luditová lůč, checkpoint, pil. Jo, ne. Ještě raz pokus se plávat v lávě a už tě to teleportuje. Už mě to spavlo i jinde. Už mě to Jo. spavlo od vody. Jo, only place the flares in the vent. Jak jsou u tebe ty zvuky, tak já myslím, že to je v té hře. Já si to takto trošku osvětlujem, aby... Sice to nemáme takto robit, ale... Abyste aspoň něco viděli. To je bludisko. Oh my god, to je bludisko. Co se děláš, prdel? Čak, ale ty jsi měl lektvar nočného vidění a ty jsi minul takto geniálně. Máš ho furt, ten lektvar? Světlo, nice. Páčka? Jo, jasné, já vím, kde jsem. Jo, železné boty, železné klíškované armoriky, nebo banky, železný meč, toto. Aha, takže já nic nebudu mít. Já mám Yep. takový meč. Však jsem ti nechal, ne? Železné boty, to se mi hodí. Dám vedle brambory. Tak, železná helma má zničenější, tak takto. Tak, a kružkované kalhoty, to místo těch zlatých šít. Tam je meč. Tam je pán. Jo. To je ten, to je ten lab štýlka. Lab tej caved. Tady to, musíme zpátky štíl. Tak a vlastně tady, co mělo jít otevřít? Memory bank key. Tak tady jsme dostali memory bank key. Počkej, je to on? Jo, memory bank key. Tak a můžeme jít sem. Tak, toto. Jo, activated. Musíš jít za.
Počkaj. When you flip this switch, run and follow sign. Aha, máme utekat. Otevři to. Utekaj. Ty vole, tak neutekaj. Oh shit, man. Shit. So straight. Motherfucker. Já jsem někde pryč úplně. Motherfucker. Pryč a vodu. Sorry. Tak se teleportí na mě, já jsem na dobrém místě. Vakcína. Co se ti stalo? Vypila, že se něco děje. Jo, slabost, nevolnost, slepota. Tak to se ti za chvíli vejde. Tak, On mě Aha. ani neodnesete. On mě ani neodnese. no. Počkej, já se musím najest. A dám si potion. Jeden. Druhý. Tento. Tak. Plus si dám tento. Takhle. Nebudu vyplýtvávat, když to mám. Co je toto? Jo, facility map. Počkej, já mám vlastně mapu této šitky. Ty vole, lektvá regenerace. Hurá. Armory key 1. Armory key. Ty máš nábody. Do děti, my jsme vlastně položili ten armory key jinde. Prepačte, že cheatujem, ale my jsme fakt položili ten armory key jinde, tak to si musíme fakt toto dát. On je 2, 3, 4. Počkej, armory key 1, ještě to neotvíraj. Armory key 3, 4. Takže 3, 4, armory key 2. Toto se to otevřelo luxusně, no. Jo, diamantová zbroj. Jo, look. Luk. Diamantové kalhoty. Look key after game. Kámo, enchantnutý meč. Diamantový. A diamantová helma. Ale na nějaký blok. To počkej. Počkej. Všetko to tu naháčem zpátky, co nepotřebujem. Jedlo, knižky, kýblík, železné boty. Toto potřebujem asi. Jo, já mám VHC lektvary, nice. Hej, tady máš nějaký blok. Já jsem ho našel v té části. Speciál Luke after game, jo, no jo. Tak můžeme jít. Kaj jsme išli, jo, tady to musíme zrovna. Tak. Koľko už nahrá... Počkej, takže tady to asi, tento díl už ukončíme. A hned budeme natočit další. Jo, takže čus.